rozvoj mládeže. Opět vás srdečně zdravím. Mluvíme o daru nového života, toho, co nám Pán Bůh dává, skrze to, že se mu odevzdáme, že mu dovolíme, aby vstupoval do našich životů a proměňoval nás. Slyšel jsem takové moc krásné úsloví, nebo modlitbu. Pane Bože, prosím tě, dej mi odvahu změnit věci v mém životě, které je třeba změnit. Dej mi sílu přijmout věci, které změnit nejdou. A dej mi prosím moudrost, abych dokázal rozeznat jedno od druhého. To je modlitba, která je velice důležitá, která je velice moudrá. Protože když mluvíme o tom novém životě, třeba i v tom přirovnání k těm světům nebo planetám, tak jsme mluvili právě o tom, že jsou některé věci v našich životech, které jsou dané, které prostě změnit nemůžeme. A tak je velice dobré, aby v tom našem životě jsme měli jasno v těch věcech, které prostě jsou dané, které změnit prostě nejdou. Třeba jako je naše tělo, náš vzhled, některé naše charakterové vlastnosti, nějaké naše naladění a tak. A potom, abychom věděli, které věci třeba změnit je možné a třeba měnit je, třeba nějakým způsobem naše chování, to třeba jak jednáme s druhými lidmi, jak s nimi mluvíme a podobně. A tak to je i součást té doby, ve které teď jste, dospívání, abyste tady v tom získali právě tu moudrost, jo, tu moudrost, o kterou se v té modlitbě prosí, dej mi moudrost rozeznat jedno od druhého. A tady v tom je pro nás i vodítkem Boží slovo, které nám tak jasně říká, co je tak dané, s čím je třeba nějak v našich životech počítat a co naopak je třeba nějakým způsobem měnit, proměňovat a přetvářet. A tak je dobré ten čas dospívání teďko, ve kterém jste, kdy ještě se nemusíte starat o rodinu, o děti a schánět práci a podobně, abyste tady ten čas také využili tomu, abyste postupně získávali tu moudrost, abyste postupně věděli, co ve vašich životech je dané, s čím prostě není možné nějak udělat nějakou radikální změnu, ale co prostě dané je, co je tak třeba přijmout, smířit se s tím, vzít to jako dar a využít to pro budování toho svého vesmíru, toho svého světa. A naopak, co jsou věci, které jsou tvárné, které nám Pán Bůh dává pro to, abychom je tak modelovali, abychom je přetvářili, abychom v nich nějakým způsobem jednali. A tak přeju, aby ten dnešní den pro vás byl dnem, kdy budete mít moudrost, kdy budete zjišťovat, které věci v vašem životě jsou prudané, se kterými se nehne a které věci v tom životě je třeba nějakým způsobem proměňovat. Tak ať vám v tom Pán Bůh požehná. Hezký den. Ahoj.